Nevím. Zatím ne. Velké překvapení to bylo, protože jsem tady byla už mnohokrát a zároveň nedávno, ovšem to nedávno jsou vlastně skoro 2 roky, takže už je čas, abych přišla znovu. To nemá nikdo nikdy představu, na co se ho Honza bude ptát a v tom je to skvělý, že to je spontánní. Já mám pocit, že on ani možná do poslední chvíle sám neví, na co se bude ptát a že to tak nějak vyplyne z atmosféry a ze situace. A já mám taky v hlavě spoustu věcí, které mu chci říct. No, spíš mě zajímají některé jeho názory na určitý situace nebo procesy a tak, jestli bude ochoten mi to říct, protože on je ten, kdo se tady ptá. Cítím se dobře před natáčením, nemám trému, takže my se s Honzou známe opravdu asi 40 let, tak já se sem vždycky hrozně těším a vím, že si pokecáme, že tady bude sranda. A navíc mě baví se tady bavit tak jako spíš odlehčeným způsobem, ne neřešit tady nějaký závažný filozofický témata. Spíš to všechno trochu schodit a pobavit se. A já myslím, že ta zábava v dnešní době je potřeba víc než kdy předtím.